Zdu Řecka, zdraví vás rodiček, všecky diváky na TV, očku, boco, no bo je to zase úterý, rozumíš? A v kalendáři 21.45 startují celebrity. O čem to tu dneska bude? Jo, děcka, my máme nového prezidenta, teď jste byli volit? Kurde, jebli jste to tam do té urny? Ale bacha, všimli jste se, jak nás před těma volbama někteří, kurde, houpali? Rozumíš? Nahoru, dolů. Já jsem na to neskočil, jo? Tak jsem šel k volbám, ale něco vám řeknu. I kdyby tam byl ten druhý cip, tak vždycky budou tady. Tu budou celebrity, no. Tak a teďka pojďme na reportáže. Dneska to budou děcka také baby a možná aj chlapi, co dostali kopačky, jo? Jsou ganz úplně samotné a v obyvaku. Nemají s kým, kurde, žrat ty chipsy. No, Eva Farna, David Dale a tak dále, jo? Ale pojďme na první reportáž a já vás zdravím z také fajné picošky a musíme si samozřejmě objednat co? Něco dobrého do hrdlička. Synku, prosím tě, pojďme načepovat jedno pivečko, jo? A dívej, jak se to robí. En ten tyky, dva špalíky, pivečko vyletělo z to je jedno, dej mi tam od všeckého, jo? Ha, to se bude chlastat. No a první reportáž děcka je o tým, o kapele Eddie Stoilov, jo? Oni normálně mají kopačky v kapele. Jako ne, že hrajou s kopačkama, ale normálně Čechina tam pozvali, rozumíš, toho brankáře, jo? Jak kurde vždycky chytá doleva doprava. No a on s nima co? Bubnuje. Tak se na to podívejte a schválně jsem zvědavý, kolik Čechino stojí. No, začínáme a fajný poslech a čumte na to. Kapela Eddie Stoilov vyhrála Zlatého slavíka a občas vymění bubeníka za jednu světoznámou kopačku. Jedná se o Petra Čecha a my si lámeme hlavu, jestli je lepší brankář nebo bubeník. Hele, to nejde říct, brankář víme všichni, jaké je. A bubeník, musím říct, je to obrovský srdcář. A cvičí hrozně tvrdě a normálně má takový, začíná mít takový ten černošský feeling a fakt to jede normálně. Já jsem na něj hrozně zvědavý, bacha na to. Kapela, která si tohoto fotbalového boha může dovolit, musí mít opravdu pořádně velký rozpočet. Nebere, podle mě on, pro ně je to super únik a vůbec to není o ekonomice ani slávě a on se odreagovává od toho kulatého předmětu, který prostě, na který se soustředí od svých nějakých 9 let a je strašně sladký a začíná s ním být fakt dobrý muzikant, takže vlastně pro ně je to únik. To už v kapele chybí snad jen Jarda Jágr, aby hrál na kytaru. Jágr? Neberem. No to už bychom vypadali jak nějaký. To ne. To už bychom vypadali jak nějaký sportovní svaz, to už by bylo divný. Tohle to je náhoda, která je jednou za život, hrozně to ceníme a je to takový, je to tak zvláštní, že to nejde popsat. A Petr je strašně pokorný člověk na to, jak je ve světě bůh a celebrita. Petr Čech prý na koncerty létá vlastním letadlem. Ještě, že si nenechává proplácet cesták. Přesně tak. A má svýho řidiče a jezdí do naší spocený malý zapařený zkušebny svojí limuzínou, přesně tak. Pořádná kapela musí po každém koncertu pekelně zapařit. Tehdy to Petr umí určitě rozjet. On je normálně přirozený pankáč, a u toho pije jonťák. Nepije, prosím. Jo, Petr Čech. Děcka, není vám divné, že v té kapele hraje Petr Čech? Víš čemu? No bo jak vypadla Chelsea z ligy, tak ten synek nemá prachy. No tak si přivydělává. Tak, a teďka včelčumte na to. Rodiček si zrobí vlastní pizzu, jo? Robím to dobře, šefe? No a co? Každý se to učí, ne? No i? Děcka, důležité je, že si musíš pořádně jebnout o stůl. Aha. Jsem to zase kvalitečka. No nevadí, jo? Důležité je to fajně vyvalet, použiješ občas aj loktiček, rozumíš, nebo pěstičku a můžeš tam udělat aj vzorkování z ceček, jo? To je hodně dobré, vidíš? A teď se pojďme podívat na Evu Farnu, jo? Bo Eva Farna má normálně možná nového borca, do kterého se zamilovala na té pěvecké talentové soutěži, jo? Tak se na to podívej a možná má aj číslo, jo? A rodiček ti ukáže, jak umí točit s picou. No nic, tak příště. Eva Farná je 19-letá slečna s polsko-českou krví a už 8 let nás obdařuje svými hity. Je nezadaná a my jsme se jistě zástupem frajerů toužících ji zbalit. Jak to ví,
Já jsem měla teda zatím zkušenosti většinou s takovýma těma jako hele, kotě, takový to fakt blbý, jako, takže a mě se moc kluka jako nesnaží zbalit, to fakt nevím a rozhodně toho kluka musím poznat. Já jsem si myslela, že mám fakt tmavé typy vyloženě, což jsem prokázala u Markuse a pak se to otočilo a měla jsem modrookého blondiáka, takže pro mě je fakt hrozně důležité, aby ten člověk byl charismatický a byl milý, přátelský a mě měl rád úplně obyčejně. Tmavý typ Markus Stran dnes žije s moderátorkou Martinou Gabrieli a blondiák Tomáš Klus se brzy stane otcem. O nich nejspíše zpívá v hitu Měl jsi mě vůbec rád. Jsme vlastně stále v kontaktu a co se týká nějakých relací mezi náma, tak si myslím, že jsou hrozně v pohodě a přesně takový, jako by měli mezi ex vypadat. Tak nám Evo konečně kápni božskou, jak je to s těmi dobyvateli tvého srdce? Hele, normálně mi to šoklo, ale fakt byl někdo, kdo se ho snažil dobít, jako, což mě překvapuje, protože jsem blbá a škaredá, takže pro mě to byl šok a jsem ráda, že to konečně někdo udělal, protože většinou, jestli už jsem se někomu líbila, tak neměl odvahu mi to říct. To jsme rádi, že víme, jak vypadá blbá a škaredá holka. Tak myslím si, že nejsem úplně nejhezčí, jako, tak tady hned zrovna máte příklad mnohem hezčí ženy. Já si o sobě takhle, to jsem řekla moc, nemyslím si, že jsem úplně blbá, protože bych neměla maturitu a nestudovala bych práva, ale jsem takovej nižší průměr jako a co se týká vzhledu, tak já už jsem to říkala svým rodičům párkrát, že se měli snažit víc, že jim to moc nevyšlo. No. Eva Farná přijala novou roli a to porotkyni v pěvecké soutěži. Podle médií hned na castingu vzplála chtíčem po jednom ze soutěžících. Přišel kluk, který vypadal, zpíval a hrál na kytaru, tak já říkám, tyjo, tak to je něco jako pro mě. A vlastně jsem úplně narovno vám řekl, že jsem to zahrála na kameru a udělala jsem si takovou roli, že jsem zamilovaná a prostě říkám, tyjo, to je krásný. A vzala jsem si od něj číslo, bohužel za kamerou už jsem se mu neozvala, ale doufám, že dojde daleko, třeba se poznáme. Rozhodně tento románek budeme pro vás sledovat. Tak a včera vám děcka ukážu, co si rodiček dá za tu pizzu, jo? Tak prosím tě, já si dám capricciozu, jo? To mám rád. To je šunka žampionese, tak mi to tam prdní, jo? Tak capriccioza, no? To bude pizza, co? Kurde, divné normálně. Pizza pro rodička, jo? A jinak te Farné, to slušelo, že? Děcka, já vám říkám, až ta baba bude mít 25 roku, to se celá republika o tu kočku pozabí, jo? No a počkej, koho tam máme dalšího? Jo, už vím. Teď se včera děcka pojďme podívat na synka, který má také blondiaté vlasy a on je kajsik tam ze severu, David Dale, jo? A on je tež sám. On tež nemá s kým kurde čipsy večer v obyvaku, u telky, u očka, s kým žrat a chlastat. No, tak se nám svěřil, že hledá babu. Tak prosím vás, babi, jestli se vám líbí David Dale, jo, tak mu napište, zavolejte mu. No, je to hotové? Nekecej. A to tam jako můžu teďka dát? Nekecej. Hej, čum normálně. Rodiček si zrobí vlastní pizzu. Počkej, jo, dívej. O, jo, to musíš podebrat, jo. A kurde, nevadí. Nevíš, jak se to robí? A jo, mám to, dívej, jo. Tak, a důležité je teďka, aby to nespadlo, jo. Tak, pěkně do pece. A jo, to bude pizza, co? Čum na to, David Dale. V roce 2012 zpěvák David Dale udělal svým fanouškům radost. Připravil pro ně už druhý klip z druhého alba Zásah a to na píseň Počítám, kde se poprvé představil jako nadsamec. Ale tomuhle hezounovi s několikadenním strništěm na tváři, na rozdíl od jeho některých kamarádů a kamarádek, ještě vůbec nezačaly tikat biologické hodiny. Zatímco mnozí i letos začnou pracovat hned na dětech, tenhle kluk má úplně jiné plány. I když jedno děvče se v nich objeví. V roce 2013 začneme pracovat pomalu na třetí desce a když všechno dobře opadne, tak vyjedeme na turné po divadlech s Monikou Absolonovou, protože teď budeme mít společnou píseň na Avon Pochod 2013, takže se moc těším a budeme hodně hrát v roce 2013, to je u mě novýho, takže muzika
na prvním místě. David má vůbec okolo sebe typy žen, se kterými v uvozovkách spolupracuje. Občas o to málem stojí i život. Jako například drama, které se stalo při focení na buklet jeho poslední desky. Lenka Hatašová je taková dáma, která má ráda adrenalin a myslím si, že to bylo v pořádku, tam šlo o to, že jsme fotili na hlavní trati, kde jezdí Eurocity, Intercity. No a Lenka byla tak zažraná do té své práce, že tak o minutu, nebudu lhát, o minutu jsme se míjeli s jedním hodně rychle jedoucím vlakem. Naštěstí jsme to čekovali a zapať mám, to dopadlo dobře. A pozor, teď ať zbystří všechny nezadané faninky tohohle zpěváka se sametovým hlasem. David se totiž dal krásné a velmi originální předsevzetí do nového roku. Že se mi líbí některé holky, ale buď se jim nelíbím já, nebo nevím proč, ale snad se to změní. To je další moje předsevzetí, že konečně v roce 2013 budu mít nějakou stálou už partnerku. Že mi to HC fans tolerují. Hardcore faninky jsou v pohodě a za další už potřebuju, protože jinak se z toho zblázním. A aby se zatím z té samoty nezbláznil, dopřává si hojně čokolády a ještě to hrdě přiznává, na rozdíl od jiných. No, to je definitivní. Čumíte na očko na ty celebrity s rodičkem a samozřejmě ještě by měl aj vzkaz tému Dejlovi synku s tou čokoládou. To kurde nepřeháně, aby se nevypadala jak Halinka Pavlovská naša. No, aha, tak, ale teďka, čum na to. Dívej, já jsem kámoš, tak mám pro vás zase jakýsi dárek, jo? Tu ten fajný poukaz do tuté krásné pizzerie v hodnotě 500 kaček vyhraje jeden z vás, který mi na e-mail celebrity@očko.tv, vidíš to tu pode mnou, jo? Tak mi napište, jakou pizzu si rodiček objednal. No, pamatuješ si to? Malá napověda, šunka, žampiony, sir. No, najdeš to na internetu. Tak, krásné, co? 500 kaček večeře a už se to nese. Ježiš, to je hezké, děkuju moc krát. To je krásné. Dívej na to. Taká pěkná kapričioza. Teď jsem to vlastně prozradil, že? Já sucím, to nevadí. Děcka, pište, jo? A jeden z vás tu to má. Tak, já se jdu nažrat a vy se včera, děcka, podívejte na Marketku Pouličkovou. To je strašně pěkná baba, jako jo? Blbé je, že já na ňu nemám vůbec číslo, jo? Ta má strašně krásné trojky. Podle mě to jsou její trojky, jo? Fajné, plné, také do ruky, kurdy, no jo? A ona je tež sama. Má čerstvě po rozchodu, ale točí novou desku. Tak se na ňu podívejte, na našu krasavicu rokovou a rudiček si jde dát žradilko. Dobrou chuť. Markéta Pouličková, stříbrná vítězka pěvecké soutěže, byla před časem zastižena naší kamerou na koncertu skupiny Rudimental. Šťastně zamilovaná a líbající se s přítelem Lukášem. Už tehdy samotnou zajímalo, co bude dál. Je to můj přítel, my spolu vlastně žijeme 3 roky a chodíme spolu 3 roky, ono to vzniklo hrozně rychle a jsme strašně spokojení a šťastní. Já jsem hrozně ráda, že to ustál vlastně tu soutěž a teďkom zvažujeme, jak náš vztah posunout dále, tak uvidíme, co bude dál. Markéto, tak se trochu posuneme v čase do současnosti, ať víme, co teda bude dál. Občas se stane prostě, že ty lidi, i když se mají moc rádi, tak najednou zjistí, že v určitý životní moment jsou každý na jiném místě, než by asi to mělo být. Já vím, že by to bylo strašně jednoduchý to svý strany, nějakou nevěru nebo takhle, ale u nás se fakt nic takového nestalo. Já vím, že to říkají všichni a pak se jako ukáže. Jsme teď ve stádiu takovým, že my jsme jako rozumní lidi, takže jsme se rozešli v dobrým, ale samozřejmě, že je to takový jako... Asi to chvilku bude trvat, než asi každý půjdeme dál a otevřeme srdce zase někomu jinému. Ups, je vidět, že rozchody se nevyhýbají ani krásným mladým úspěšným zpěvačkám. Zcela jistě se už našel někdo, kdo Lukášovo místo nahradil. Já nevím, no, tak jako já to tak nějak jako nevnímám, tak nápadníky nějaký jako mám, některý dokonce již několik let. ale nějak to jako nevnímám, že by nějak to... Oni se mě asi bojejí totiž. On totiž jako já vím o spoustě jakoby chlapů, že třeba se jim líbím nebo tak, ale že by jako za mnou přišli a oslovili mě, tak to jako ne. A Lucka Bílá řekla, oni se tě třeba bojejí, víš, jako mě.
já nejsem ve stádiu, kde bych mohla říct, jak by měl vypadat, protože já jsem nikdy nebyla člověk, který by se rozhodoval na základě vzhledu. Chlap má být chlap, má být trošku jakoby obtloustlý, nebo prostě ne obtloustlý, ale má to být prostě hora, má stát prostě, má podržet tu ženskou za každých okolností, za každých situací. No a takovýho prostě hledám. Tak pánové, rozhodně se nebojte, protože Markéta Poulíčková je... Já jsem milá, přítulná, nekoušu. No, a to je všecko. Bo více už těch selátek se do těch našich celebrit z toho malého českého písečka už nevlezlo. Ale zase pro vás točíme ty další cipoviny, tak se na to příště úterý podívej. A připomínám, kurde děcka, máme tu dvě poukazky. První je 500 kaček tu do té pizzerie. Otázka zní, jak se jmenovala ta pizza, co si to tu Rudíček objednal. A připomínám aj valentinskou soutěž o 1000 kaček. A otázka zní, co byste s Rudíčkem na svatého Valentina robili. Nejvtipnější vyhrává. E-mail vidíte teďka tu pode mnou, celebrity@očko.tv. Těším se na vás, bo jsme v pravé italské pizzerii, tak na závěr Rudíček si dá právě cappuccino macchiato latečko. Fajný týden a čumte na očko. Zdraví vás Ruda z Důř.